násobení číslem 3, strana 12, slovní úloha 4, B. Přečteme si její zadání. Máme čtyři vázy. Do každé vázy dáme tři květiny. Kolik květin potřebujeme? Tak, počet vás čtyři. Čtyři vázy. Květin v jedné, v jedné váze. Dáme tři květiny. 3. Tak a vidím, že jsou tady červené a žluté nebo bílé růže, bílé. No, tak můžete aranžovat. Já si dám, do každé si dám jednu červenou a teďka si k ní dám jednu bílou růži. Snad jsou to růže. Tak, no a mám dát, teď to mám po dvou, po třech, tak ještě tam dám jednu červenou. Tak, hezky tam naaranžujeme, no, tak, až to budete kreslit, tak si dejte že tady není vidět, tak, takhle už je hezky vidět a tady, tak, teď mi to trvalo trošku déle, ale mezi tím jste si připravili příklad, takže čtyři vázy po třech květinách, čtyři krát tři rovná se, rovná se dvanáct. 3, 6, 9, 12. Kdo by náhodou nevěřil? Kolik květin potřebujeme? Jednoduchá odpověď. Potřebujeme velké písmeno na začátku věty. Pod je. Me Potřebujeme 12 květin. K vě -e v s h kvě ti, t -k -a -k i, květin, květin, kvě, -tín. kvě, -tín. kvě -tín. Konec světy, tečka. Tak, máme všechno? Máme, tak se dejte do práce.